Ten floor no, je ja proste prvýkrát dominium na tejto mape, takže ja nemám vôbec šajnu. Dobrý je nechodit moc do středu, protože tam se častokrát stává, že tě ležnou. Teda, že spíš na tebe skočí. Ne, vidím. No, dobře, tak já jdu za tebou. Nemám shine. No dobrý, Kensei, taky ten už se předvedl, ten bude úplně macher. To je jasný. A jeden bot. Akurát ten šugoký boh existuje. Au. Ty. Vypadni odsaď! Ale už mě sere. Tady. Shut the fuck up. Co udělat já? OK. Ale do prdele, to nemší robot. Tak. Aha. Pojď se mnou. Na C-čko. Ninja prijebana. Ačko. Já jsem na C-čku, zabírám. A rychle běží. A co tam ještě chodit, je tam další. Oh, tak někdo to mě zachránil. Další, sakra. Hej, jakože by the way. Pojď se mnou. Come on. A cože ninja? A jde po mě ta piča, abo se mi zhodil. Kde je moja revenge, keď ju potrebujem, by the way? Nevím, ale je to safe. No, tak můžeš ma desnout. Jo, já jsem... Díky. No, aspoň mám 5 kilo. Dobrý, kde jsem další? No, však jdeme na nich. Oni mají Valkýru! A kurva. Uii! Čau. Oho! Aha, dobré. Jdeme, jak kokotí. No, dobrý, tak přece někdo nakonec tu spěl. Dobre, nice. Bo a já mám iba prvý perk, absolutně useless, ale tak čo už. Kdo sem půjde, tak schytá pořád. Ta mapa přišla s War Triggerom, alebo... Jo, přesně tak. Ale nechoď, jestli sem někdo jde na tu pas a hned z začátku máš 70 damage nějak, ne? No, oni to vidí tam. Víš? Jenom je mrtvej. A... asi taky. Ale prostě spravila hit a spadla. Ale pritom nebola tam dělaná, no, prostě Ubisova zase jeho prepočty, no. Jeden je na Bčku od nich Raider a já zaberu Cčko zatím. OK. Prečo na trojke tu nerfnú tú bombu, ja som tu mal healing, ale neviem prečo mám to tam teraz. Mám dvoch na Ačku. Hej, tady. Sakra. Tady teďka mám naplno. Dobrý, už běžím. Jedu, mašinka jede. Sakra, to nestíhám. Oh, vydrž. Tu. Ježiš, ta vy kde jste všetci, ty vole, v piči? No, měli jsme na Ačku problém. Však já jsem tu mal troch, aký vy jste tam mali mať problém? Ako to mi nevychádza, by the way, hej? Byl tam jeden. No však práve, hej? Raider sem běží.
Oh, máme tady dva. No co tady dělají dva od nich ještě? Já už tam těž bežím. Nemusíš, jako už vyřídil jsem to, ale... Nice, nice. Mě chybalo maličko, ty vole, ale už by som si těž tam dal. Já tu mám tu bombu, ale to oni jsou tu... Já mám tu plamenou bombu zase. Byl jsem někdo, dal jsem tady hezký pás, nechci o ní přijít. Já bych tam hodil tu bombu. Ty, proč od nich? Aha. No pojďte sem někdo, aha vy tam máte na smůže. Tak toto vymobíme pořádně a máme to zase. A co si myslíš, že ti to pomůže? Co si myslíš, že mě tady jako potřebíš něco udělat? Ha? Co si myslíš, že mi utečeš? Pojď, ukážu ti, jak se to dělá. To dělá pořádný raider. Kurva. Já jsem dodžnul, ale nevadí. Prolejdeme se, chlapo, projdeme se. Na C-čku někdo otravuje. Tak už ne. No, je to dvou ještě. Jo, tak. Já to zaberu, až jsou break. Hele, mě to padlo do prdele. To mě poje. Marek? Co? Skládám, že ti to asi tak dlouho jsi štěká na straně, že nemáš slov? Ne, prečo? To by to nepadlo? Ne. Jako, to je dobře, ale padlo právě, do píči. No, právě jsme to vyhráli. No, ale tady jde o to, ne, že... Ne, já jsem tu mal taky kláč teraz, že jsem byl ticho radšej. Taková krásná hra. A nakonec se to tak nedojebe. Ale tvoj bot dal jeden kill, ber to pozitivně. Jo, to je...